zabili jsme je. Vyhrali jsme. Tak tedy přece, dobrá věc se podařila. Mnoho Švédů je pobyto, děla zatlučena, okopy poničeny a kořist v podobě zbraní a střelného prachu se bude obráncům města hodit. Malé je toto vítězství, ale velké svým významem. Když Švédi zaútočí 15. srpna na Brno posledním mohutným úderem, od samého rána až do večerních hodin stojí obránci města na hradbách a urputně brání své domovy. Tehdy si vzpomenou i na drobná vítězství, jež zažili v těžké době strádání a ztrát, a jednotní v síle i na duchu vytrvají až do konce. Druhý den již nezazní žádné výstřely z mušket a děl. Poslední jednotky generála Torstenzona opouštějí předměstí Brna 23. srpna. A město zase svobodně vydechne. Městem, važme si toho, tleskejme mu a dámy a pánové,
My vám děkujeme, že jste u toho byli. Ty oslavy dne na 2015 začaly už pátek, pokračovali dnešním dnem, pokud byste toho ještě stále neměli dost, protože jsme toho viděli opravdu spoustu, ať už dnes v centru Brna na náměstí Svobody, nebo tady teď na Kraví hoře, tak zítra jste zváni na 10. hodinu a 30. minutu do katedrály svatého Petra a Pavla, tedy na Petrov, na pontifikální bohoslužbu. Hlavním celebrantem bude kardinál Dominik Duka, primas český. Mějte se krásně, ještě je potřeba říci, že ten závěrečný ohňostroj, poslední útok na Brno, je z bezpečnostních důvodů v rámci těch extrémních podmínek bohužel zrušen. V každém případě vy podnikněte poslední útok na všechny zahrádky, osvěžovny a restaurace. Holky, kluci, dámy a pánové, Brňáci a Brno, a žije hlavní město Moravy, nedobité město. Dobrou noc. Come here!